Pavo, pojďme! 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 Do Volec! Tak samozřejmě se hodnotí kladně, protože to bylo přenáročné utkání po psychické stránce pro oba dva týmy. A první poločas byla znát nervozita, ale já jsem strašně rád, že my jsme ten druhý poločas zvládli, řekl bych fantasticky, v naší situaci. Byli jsme schopni kombinovat, hrát fotbal, vytvářet velký tlak a byla na hráčích vidět obrovská soudržnost a vůle ten zápas zvládnout. Takže jim nezbývá než poděkovat, dneska odvedli skvělou práci a čeká nás ještě jedno utkání. Změnili jsme rozestavení a vždycky při změně rozestavení je potřeba, aby si zvykli na vzdálenosti, na vazby, soudržnosti trošičku v tom. Takže já jsem do toho nechtěl šahat a řekl bych, vyplatilo se, protože druhý poločas už nám to sedlo výborně. Řekli jsme si něco v poločase, měli jsme možnost i hráče trošku uklidnit, protože jsme ztráceli první poločas hodně míčů, které jsme mohli zúročit a druhý poločas prostě skvělé. Ne, byli jsme tam celá lavička, všichni jsme tam byli s těma hráčima, fandili jsme prostě, pozbuzovali je, aby prostě neuvadali, aby pořád soupeře, jak se říká, valili a aby toho kýženého góla jsme střelili, což se nakonec povedlo a jsme za to dnes velmi rádi. Tak zvážíme zítřejší trénink a to, jakým způsobem ho udělat a samozřejmě budeme trénovat pátek, sobota, dobře se připravíme na závěrečné kolo, které rozhodne o našem, doufám, setrvání v soutěži, ale ještě tam nejsme. Čeká nás nesmírně těžký zápas, protože Varnsdorf je velmi v přechodové fázi, asi jedno z nejlepších mužstev, má skvělého Tanka, Ondráčka, Šéna, v té ofenzivní části dává hodně gólů, takže už teď prostě zase přemýšlím, jakým způsobem tým co nejlíp připravit na to následující utkání, ale dneska prostě to oslavíme, dneska ale střídně, protože ten poslední krok nás ještě čeká.